A já, když budu chtít uklízet, prostě uklidím. A fakt off, já prostě budu takový, jaký jsem venku. Jo? Prostě, fuck off prostě, já teď jdu pro priminák a sežeru ho, protože venku ho taky žrát budu. A já budu dělat to, co dělám venku. A prostě venku žeru priminák a nesním se za to. Fuck off! Martine, a co to je to fuck off? To je prostě, že žeru priminák a budu je žrát prostě. Jo, tak jako já chci být celkově jako...